Dobrý den, dámy a pánové, zdraví vás Jana z ilearncheck.com a mám tady pro vás čtvrté video o slovesech, po kterých je na a akuzativ. Jak už určitě víte, na můžeme používat buď s lokálem, a to když odpovídáme na otázku, kde, kde něco je, kde něco leží, kde se něco nachází. Například jsem na poště. Ale potom jsou taky slovesa, po kterých následuje na a lokál, a vy si to musíte pamatovat, protože to není místo, není to lokalita. Například záleží mi na tobě. Akuzativ používáme u místa, když jde o směr, když odpovídáme na otázku, kam, kam něco dáme, kam jdeme. Například, Jdu na poštu. No, a potom jsou slovesa, kde si musíte pamatovat, že po na následuje akuzativ, ale není to žádný směr. Například čekám na tebe. Třicáté první sloveso z padesáti v naší řadě je volat nebo zavolat. Volat můžete někomu. To znamená telefonovat někomu. Třeba včera jsem volala mamince. Volat můžete taky někoho, když chcete, aby ten člověk, nebo třeba i pes, přišel k vám. Takže zavolala jsem psa domů. No a co slovo volat na? No, volat na to je jako, jako křičet na někoho, ale v podstatě to asi děláte, když někoho voláte k sobě. Například maminka je v kuchyni a volá na syna. Co chceš k večeři? To znamená, ona nevolá syna k sobě, ale jenom něco křičí. Další je slovo mluvit na co. A já jsem sem ještě přidala prefix pro, promluvit na koho, co. To není úplně stoprocentně perfektivní sloveso se stejným významem, ale myslím, že je to docela blízké. Tak zase, možná znáte sloveso mluvit s předložkou s. Mluvit s někým. Takže v, například včera jsem mluvila s kamarádkou o její nové práci. Když mluvíte na někoho, obvykle na člověka, ne, ne na věc, tak to znamená, že mluvíte jako směrem k němu. Možná vám ten člověk ani neodpovídá, ale vaše řeč je určená tomu člověku. Například, mluvila jsem na ní, ale ona mě asi vůbec neposlouchala a neodpovídala. A promluvit to znamená jako začít něco říkat nebo říct jednu věc. Takže dlouho jenom tak zíral a potom na nás promluvil. To by asi šlo. Ale určitě je důležitější jenom to slovo mluvit. Mít. Tak sloveso mít je, je jedno z nejpoužívanějších sloves v češtině. A určitě nejenom v češtině. A proto má mnoho významů. A, a my se teď podíváme jenom na jeden z nich. Takže mít, na koho, co. Je to taková neformální fráze, nespisovná, když řekneme já na to nemám. To znamená, že na to nejsem dost dobrá. Možná na to nemám dost energie, možná na to nemám dost talentu. Jo? Takže například nemám na to, abych se naučila čínsky. A jak vidíte, tady máme jenom toto imperfektivní sloveso. Můžeme taky říct, že nemáme na nějakého člověka, když si myslíme, že pro něj nejsme dost dobří, anebo hmm, prostě, že se mu nebudeme líbit, že nemůžeme být jeho partnerem. Jo, Takže například na kolegyni Jarmilu nemám, myslím, že bych se jí nemohl nikdy líbit, že nejsem její typ. Tak na něco narazit anebo narážet. Myslím si, že tady budeme více používat to perfektivní sloveso narazit. Na koho, co? Narazit na něco znamená náhodou to uvidět. Například při čtení textu jsem narazila na slovo, které neznám. Ale možná i to narážet občas uvidíte nebo uslyšíte. Například při svém projevu neustále narážel na rozdíly mezi Čechy a Slováky. Tak další je sloveso dostávat se nebo dostat se na koho co. Zase bych řekla, že častěji uslyšíte tu perfektivní verzi dostat se. A například naše dcera se dostala na univerzitu nebo na gymnázium se dostávají jenom nejlepší studenti. Zaměřovat se nebo zaměřit se na koho co. Tady je to podobné tomu soustředit se nebo koncentrovat se. Na něco. Vy si prostě vyberete nějaký cíl. Například a ve své práci se zaměřuju na výuku dospělých. Nebo v této sérii videí jsem se zaměřila na slovesa, po kterých následuje předložka na a akuzativ. Chodit na. Co? Samozřejmě, obvykle chodíme na něco, ne, ne na člověka. Takže můžete chodit na kurz češtiny nebo můžete chodit na večeři do restaurace, taky můžete chodit třeba na fotbal a podobně. Takže pochodit se často používá na. Samozřejmě, že v tomto případě bychom to asi mohli vysvětlit tím, Směrem, kam člověk chodí, na co chodí. Je to ale obvykle nějaká akce. Případně jsou slova, u kterých si musíte pamatovat, že se tam používá na, ale to není součástí tohoto videa. Tak dávat se nebo dát se na koho co. Tak tady už je to docela specifické použití. Častěji to bude perfektivní, dát se, a bude to asi v nějakých frázích, například: Někdo se dal na vojnu, tak musí bojovat, to je takové přísloví, nebo můžete se dát na cestu. Stejně tak bychom ale mohli říct, že se můžete vydat na cestu. Prostě vyberete si nějaký směr, začnete něco dělat. Stejně tak by někdo mohl říct: Dala jsem se na jogu. To znamená: Začala jsem se věnovat Józe. Jak jsem říkala u předchozího slovesa, toto je. Sloveso s podobným významem v některých kontextech, ne ve všech. Takže vydávat se nebo vydat se na koho co. Spíše bychom zase asi použili to perfektivní, vydat se. Vydali jsme se na cestu za dobrodružstvím. No, to bude asi to nejčastější použití vydat se na cestu. Tak a poslední sloveso tohoto videa je zírat. Zírat na koho co. Zírat vlastně znamená dívat se, ale dívat se upřeně. To znamená nepřerušovat ten oční kontakt a, a možná mít velmi otevřené oči. Zírat má ale také přenesený význam, to znamená být něčím překvapený. Například na novou spolužačku jsme jenom zírali, protože byla neobvykle oblečená. Tak a to je všechno. Doufám, že to pro vás bylo užitečné. Prosím, dejte like, sdílejte, komentujte, přihlaste se k odběru mého kanálu a jestli mě chcete podpořit ještě víc, tak si můžete něco koupit na mém e-shopu na janaslav.cz. Předem vám za to moc děkuju a přeju krásný den. Naschledanou.